Pražští strážníci dostanou i v roce 2018 nová auta a nové motocykly. Městská policie měla v minulosti 260 vozidel. Za poslední 3 roky jsme obměnili 149 vozidel. V letošním roce to bude teď 53 vozidel z toho celkového počtu a 44 motocyklů, které dostanou teď v lednu. Jsou to motocykly 125 kubatury, skútry a 500 velké motorky a to je pro naši službu naprosto dostačující. Městská policie používá zhruba 110 motorek, ale je tam velké množství kubatur, druhů, značek a tak dále. My jsme to chtěli sjednotit na určitou poměrně stejnou úroveň. Nové motocykly budou v celkové hodnotě 8 milionů korun a nové vozy SUV budou stát cca 30 milionů bez DPH, ale oproti financím za opravu starých vozů se cena vyplatí. Starší vozidla měly velký projezd, 250 tisíc kilometrů a více a byly taky velké opravy, náklady na opravy, cca 35 milionů korun. Díky tomu, že to obměňujeme, to znamená v průběhu let, ta částka, která by byla musela vynakládána na celou objemu toho vozového parku, je menší a tím pádem tyto finanční prostředky jsou tak vysoké pro magistrát. Stejně tak chce letos městská policie obměnit i zbraně, kterých má k dispozici 2261 kusů a tvoří je 9 různých typů. Chceme i ty zbraně sjednotit na jeden typ zbraně, jeden způsob ovládání, jeden typ nábojů. Má to určitou logiku, protože některé z těch zbraní jsou 20 a více let staré. Velkou obměnu vozového parku a bezpečnostního vybavení pro strážníky zahájila pražská městská policie už v roce 2015 a letos v ní bude pokračovat. Johanka Hubičková, Televize Praha.